Hezký den, vítám vás u prvních zpráv v letošním školním roce. Podzim už je v plném proudu a co jsme s dětmi prožili během září, se pojďte podívat v následující reportáži. Úterý 5. září jsme se celá škola sešli na školním hřišti, kde proběhlo slavnostní zahájení školního roku. Nejprve byli všem představeni noví prvňáčci, které postupně před celou školu přiváděli jejich vycházející spolužáci. Dále pak ke shromážděným žákům a učitelům promluvil pan ředitel, pan starosta Marek Kostka a pan farář. Kromě žáků školy se na shromáždění přišli podívat i děti ze školky a také někteří rodiče. Na závěr jsme si společně zaspívali státní hymnu. V letošním školním roce jsme po delší době naplno rozdělili výuku ve školní dílně. Na úvod chlapci vyrábí ptačí budky a krmítka. Polotovary výrobků pro školu zajistila MAS Horní Pomoraví. Děkujeme. Se začátkem podzimu se na plotě školky objevila podzimní stezka složená z obrázků. S jejich pomocí si děti ze školky nebo mladší děti ze školy mohou zopakovat, co vědí o podzimu. Součástí našeho školního vzdělávacího programu je i výuka plavání pro žáky prvního stupně. Třetí ročníky absolvují 10 lekcí základního výcviku každý čtvrtek. Pro čtvrté ročníky je naplánováno 10 lekcí z dokonalovacího výcviku. Po náročných 2 hodinách v bazénu ještě malé občerstvení a potom už zpět do školy na další výuku. Která je nejvyšší hora Moravy? No přece Praděv. A jaké to je na tento 1491 metrů vysoký kopec vylézt přes kaskády Bílé Opavy, už vidí žáci 9. a 8. ročníků, kteří se v úterý 26. září zúčastnili tradičního výšlapu. Z Pradědu zbývalo jenom se běhnout na Červenohorské sedlo, kde na výletníky, kteří měli 25 km v nohách, čekal autobus, který je odveze zpět do Hanušovic. Jaké to je na dopravním hřišti si vyzkoušeli naši čtvrťáci. Za doprovodu svých třídních učitelek se vydali do Mohelnice, kde se seznámili s dopravním hřištěm, na kterém budou příští rok na jaře dělat zkoušky na průkaz cyklisty. Pokud jste v září potkali v centru Hanušovic děti oblečené v barevných rozlišovácích, jak něco hledají, tak to byli naši závodníci v orientačním běhu.
Závodu se zúčastnili žáci 2. až 6. ročníků a za pomocí mapy měli za úkol najít v co nejkratším čase 7 tzv. Lampionů. Všichni nakonec vše zvládli, nikdo se nestratil. Výsledky a podrobnější informace najdete na webových stránkách školy. Velké poděkování patří městské policii Hanušovice za zajištění bezpečnosti celé akce. To bylo pro dnešek vše a příště zase naschledanou.